Návod na úspěch na Rádiu Z. Tipy, doporučení a rady. O zkušenosti se s vámi dělí marketingový odborník Ivo Toman, školitel a autor knižních bestsellerů a podnikatel Tomáš Kučera, lektor a autor úspěšných vzdělávacích programů. Jistě jste už slyšeli o tom, že úspěšní lidé se dokážou dostat do flow, neboli se to překladat do stavu proudění nebo stav plynutí. Pro úspěch je to flow něco velmi důležitého. Je totiž jedno, kolik máte škol nebo titulu, jakmile si totiž neumíte usměrnit myšlenky v hlavě, nejspíš to nikam nedotáhnete. Nudili jste se někdy? Vsadím se s vámi, že jste přitom byli unavení. Když se nudíte, střídáte totiž různé myšlenky z různých oblastí a u ničeho nevydržíte dlouho. Vaše myšlenky létají neřízeně všemi směry, což je pro mozek energeticky mnohem náročnější, než když máte prout myšlenek srovnaný v jednom proudu. Už Aristoteles prohlásil, nejvíce ze všeho vyčerpává nečinnost. Pokud se ale na něco soustředíte, tak ty myšlenky frčí jedním směrem. A to je to flow, to je to myšlenkové proudění. Představte si tu nudu jako provoz po velkoměstě ve špičce, pomalu a všemi směry. Ale to proudění, to je dálnice, frčí to jedním směrem. A snad nejzajímavější na tom je, že mozek ve stavu proudění se méně namáhá, má menší výdej energie přestože je v tu chvíli mnohem výkonnější. Jak poznáte, že jste se dostali do stavu proudění? Tak, že ztratíte pojem o čase. Stalo se vám, že jste jeli autem, mechanicky jste řídili, nad něčím jste přemýšleli a najednou jste zjistili, že jste ujeli 20 km a minuli pumpu, na kterou jste původně chtěli zajet? Stalo se vám už někdy, že jste se s někým bavili, s někým, s kým jste se dobře cítili a najednou si uvědomujete, pane že to už je půl jedné ráno? pokud se vám to stalo, pak jste byli ve stavu proudění. Ztratili jste pojem o čase. Návod na úspěch. Magazín Rádia Z. Tipy, doporučení a rady, jak uspět v životě i podnikání. Přemýšlíte, jak se dostat do stavu proudění, protože je to pro váš úspěch důležitý? Řekneme vám pár podmínek. První je, že se musíte umět soustředit. Druhý, že musíte mít pocit, že to, co děláte, to, nad čím přemýšlíte, máte pevně ve svých rukou. Prostě to máte pod kontrolou. Ideální tak je, máte-li už danou činností nějakou zkušenost. Hodně věci pak děláte automaticky. A samozřejmě musíte mít jasné konečné cíle. Čili musíte mít jasno v tom, čeho chcete dosáhnout. Také musíte mít možnost úspěšného dokončení. Ten úkol musí být těžký, ale dá se zvládnout. A možná to zní trochu zvláštně, ale musí to být i mírně stresující či dokonce vzrušující. Ale zase pozor, naopak nesmí to být negativní stres. Například, že budete hodně potrestáni nebo že půjdete do vězení. Musí to být takový ten příjemný, lochtající stres, asi jako když jste šli třeba na rande. Také musíte být v pohodě a v klidu. Je to trochu rozpor s tím předchozím bodem, když jsem mluvilo o stresu. A já současně říkám klid, ale jde to. Pomalu, v klidu pracovat na velkých, mírně stresujících úkolech. Abyste se dostali do stavu proudění, flow, tak musíte být pochopitelně i ctižádostiví a mít významnou iniciativu. Musíte věřit, že vám to vyjde, tedy musíte být optimisté. Nezapomínejte taky na zpětnou vazbu, třeba od vašeho okolí a klientů, protože zpětná vazba vás ujišťuje v tom, že jste na správné cestě. A dělejte to pro radost té samotné činnosti, ne kvůli tomu, abyste lépe vypadali před druhými, nebo pro peníze. Důležitost mínění jiných pro vás nesmí být rozhodující. Jde jen o vaše dobré pocity. Dobrým nástrojem, jak se dostat do flow, je myslet na papíře. Tím mám na mysli to, že máte používat myšlenkové mapy. Cokoliv nad tím přemýšlíte, takzvaně házejte i na papír a zejména vás to musí bavit. Malíři především musí chtít malovat a sportovci sportovat. A pokud podnikáte, práce vás prostě musí bavit. Pokud chodíte do práce jenom kvůli složenkám, které potřebujete zaplatit, pak v proudění nebudete. Pro váš úspěch je tedy zásadní dostávat se do stavu proudění, čili do toho flow. Ti šťastní dosahují při své práci právě stavu proudění, a ty nešťastní se při své práci spíš nudí. Na cestě k vašemu úspěchu je zásadní, jestli se dokážete dostat do stavu proudění, čili flow. A víte, co je perfektní? To vám řeknu na závěr. Je jedno, zda se soustředíte na malý nebo na obrovský cíl pro mozek je to energeticky lepší než jakákoliv nuda. Návod na úspěch. Magazín Rádia Z. Všechny pořady si můžete zdarma poslechnout na www.navodnauspěch.cz.